Hezký den, milí diváci. Dnes bych ráda představila velmi vzácného hosta, paní Evu Můčkovou. Pro mě jednu z nejlepších léčitelů, které jsem kdy, možná nejlepší léčitelka, které jsem kdy potkala, poznala. Buďte u nás vítána. Děkuji za přivítání, ale trochu jste to přehnala, protože máme plno velice dobrých léčitelů. U nás Karel IV. Už vyvážel naše léčitele do Německa a do Francie, protože my jsme zvláštní země. Tak proto jsme takový zvláštní a bylinkáře a tak. Takže naši lidi už byli vzácní už ve 14. století. Jo, že játra, žlučník, slinivka, jo, slezina. Ano, je toho teďko hodně. Ale proč? Protože lidi pořád jí to samé. Říkají, vepřové maso je náš národní pokrm, vepřo, knedlo, zelo. To jsme převzali od Němců. Oni jedli vepřové, brambor a zelí. My jsme si udělali ty knedlíky. No samozřejmě, že to chutná, protože knedlíček je knedlíček. A vlastně tady máme té chemie kolem sebe strašně moc. Když si to vezmete, že my jsme měli třeba brambory, byly hnojené čistým hnojem, obilí, všechno. A dneska máte jenom samou chemii, jenom prášky. Takže už nejsou ty políčka, kde to vyrostlo dobře. A jenom se hnojí těma chemickýma práškama. Takže odkyselit. Ta zelenina je zásadita. Proto zelenina a zásada tvoří sůl. Takže když máte zeleninový salát, pokapete ho citronem, proto se vždycky dělal sladkokyselý salát. Kyselina a zásada tvoří sůl, máte osoleno, už můžete šetřit solí. Sůl zase škodí ledvinám, ale když máte průjme, nebo jo, tak potřebujete dodat tu sůl. Nebo po ránu si dáte do teplé vody žičku melasy, pár kapek citronu, během čtvrt hodiny jde ven i to, co jste ještě nesnědli, jak se vyčistíte. No vidíte, to by člověk nevěřil. To jsou takové hloupé babské recepty, ale oni jsou pořád funkční. Jo, holky po mně chtěly, babi, prostě udělej nám řízek. Tak jsem říkala, jo, tady máte bílé řízky, tady máte zelené řízky. A to byla smažená brokolice, smažený květák, zelené a bílé řízky. A počase mi řekla vnučka, babi, a víš to, že řízky se dělají z masa? Na Slovensku se taky přestalo zpívat, na Moravě se málo zpívá teďko. To je nenormální. Přestalo se zpívat v 68. Já jsem potom šla, kdy se přestalo zpívat hodně. No kvůli režimu, který nastoupil potom? No, okupace a tak dále. Lidi otrávený, zklamaný. A za okupace německé se zpívalo právě tuplem. Jo, zpívali si všichni. Šlo se po ulici a zpívali si lidi. A nikdo se na ně nekoukal. Hele, blázni, oni si zpívají. Naopak se lidi přidali a zpívali s nima. Jeli jsme v tramvaji. A mladenec mě pustil sednout, tak říkám, fajn, prima, jo, je před Vánoci, tak jsou lidi na sebe hodně, tady chybí koledy. On říkal, tak začněte. Tak jsem začala. Krákoram, jak stará vrána, začala jsem zpívat. Hele, ten moment, celý ten vagon začal zpívat. Kamarádka říkala, ty seš hrozná. Jo, ty taky. Já říkám, a o co jde? Dřív se tak zpívalo. Ale vystupovala slečna a říkala, já bych tak ráda s váma jela dál, to je tak hezký. A zpívali se koledy, jo, před Vánoce a bylo to taková krásná atmosféra. No a co? A to je vždycky, aby to někdo začal. Ten mládenec mě vyprovokoval. Ale udělali jsme dobrou věc, protože ty lidi se rozzářili a vystupovali s úsměvem a strašně spokojení. Víte, jak Karel Haschler napsal, zpívejte lidičky ty naše písničky, až ona pomine ta naše písnička, všechno s ní zahyne, potom už nebudem žít. Není národ, neexistuje národ, proto to, ten zpěv, proto to propaguju, ale to nejsem sama. To buď to lidi pochopí, že si budou zpívat zase v rodině a když se sejdou a zaspívají se a hned mají lepší náladu, smějou se.